Ahoj, tady je Sentinelo v druhém dílu Adventure mapy s Martinem. Ahoj. No Eh, a v screen si prošli tu místnost, co jsme dělali minule a já jsem si ještě jednou přečetl tu knížku a dost jsem tam přečetl důležitý fakt, že můžeme čít šedou vlnu, takže za šedou vlnou vždycky byla schovaná čestka nebo nějaká věc, takže jsme si našli těch 19 redstone, co jsme měli a máme je, no, takže v tomhle díle půjdeme tady na tohle. Ne, kecám. Tady do této. Tady do téhle. No já myslím, že bychom mohli jít na to, ne? Mhm. Ježiš, ty jsi zavřel před rýpákem. No ráď. Dobře, ježišmarja, tak já se prospím. Ty pak taky, jo? To bych chtělo ještě jednu postel, no. No a pojď, vyspí se a dej hnedka to. Počkat, knížka. Není žádné bloky, nestav žádné bloky. Před vstoupením se vyspí. Abys nemusel jít od začátku nebo něco takového, že? No, Po odpovězení otázky vyber si dveře z daných témat. Hodně zábavy. Chceš to taky přečíst? je to dobrý, ale nemusím. A vrátím do semka. Sakra. Tak. Takže, Že, jak se nazývá? jak se nazývá? Pokračuje. Něco roku 2012. 2012. Jelikož to nepřeložíme, tak to typneme. Já půjdu tady do těch pravých. Nebo tady Já jdu tady do těch. Tak já půjdu do prostředních. OK. Leva je vždycky ta pravá. Já mám ty Ježiš, láva. redstony! No to nevadí. Tak ty to nebyly. Takže tyhle. Jsi tady. Je. Takže to budou tyhle. Ježíši. Co je? Na Hobbit cílí tam. Demakis i povrotem. Ježíš. Takže to půjdem zastipnout. Ježíš, asi to má trošku bug. Hej, Ano. má to bug, střihni to, až se to odbugne. OK. Jo, dobrý, už je to dobrý. Počkej, já tě zkusím vyspnout. Au. Dobrý. Pojď. Jak měla mi rubrika. Takže to zase já jdu do levé, levá je vždycky ta pravá. Jo, fakt je to ono. Jo, Levá. výborně. Jo. Mně sere, že jsme přišli o těch 19 redstoneů. Jdu do prostřed. Ne, to není ono. Já jdu doprava. To Ježiši. není ono. Já se nezabiju. Já čekám, až mě osvobodíš. Jdem zase od znovu. Aha. To byli... Šéfe, dělej. Prostřední. Šéfiku. Šéfiku, pomoc. No, už lezu. Šéfiku. Díky, šéfe. Takže to Tak já jdu. Takže zase levý. Ej, Jo. Že, s kým? Poprvé něco Jakub byl z Rozinka PL, jak to mám vědět, jdu s druhým brunetem. S grubým. Jo! Prostřední, jo. Jo, Ty jsi nějaké Takže- chytré člověče. druhý od Ziggy seriálu, to se mě nechce číst, takže jde hnedka na to. Ize člověk na palcou. 5. Ovno. Tohle je ono. Ty Jo, krávy. to budou asi prsty. To bylo všechno. Jo, dobře. Já mohu Aha. za nich dva rak, albo... Tak to bylo dobrý. Počkejte. Congratulations, you finish map. What the fuck with? Dobrý. Tady na spawn. Už zase. Dobře. Tak tam běž. Tak, dobrý. Máme za sebou 5 minut, tak to bychom mohli ještě jít do půlky tady té. A pak se tam opět uvidíme Ne, až. nebo do desítky. Do desítky. Jo, jdem do 10.
Ledová věž, parkour mapa. Jo, to mě baví, jdem do ní. OK. Počkej. To si přečtu já teďka. Takže. Regulamin i kilka slow. Neumím přeložit. Takže není žádné bloky. Není chyba, že pochodně něco. Nestav žádné bloky. Mapa má 10 pater i něco. Takže dobrý, já se taky tady prospím. Tak. Já si to přečtu. Až jsou v obraze. Co to je za díry? To už tam bylo. Není žádný blok, no chyba, že pochodně běda, i zamano. Tak já už jdu skákat. Žádný blok, má jsem pater imute. Oh. Starý se nic past. A to je... Ježíš, že to mám skočit. Ty vole. Kurva. To bude trvat celkem dlouho, jako. A myslím, že do té půlky ani nenodem. Jsem byl rychlejší. Jo! Ne! Ui. Ui. Jo. Oh. Jo, víš proč jsou tady ty díry? To jsou Ne? checkpointy, Jo, pravděpodobně. Aby se Jo. to nerozlilo všude. Jo. Jsem tady. Když tak se na mě portni. Dobrý. Dělej, než spadnu. Tak jo, tak nic. No, já jsem to říkal. Ne, Au. ježiši. Tohle nám dá opět zabrat. Já jsem říkal, že se máš portnout, než spadnu. Tak tohle jsem přeskočil. Jenom to kurva. Sloužilo jako checkpoint. Ují. To prdele. Uhni. Jo. Ují. Hlavně, že set time 500, ty vole. Furt. Aha. Proč jsou tak daleko? To prdele. No nic, zkus to skákat, já bych řekl, že to pro dnešek ukončíme. Jestli, Jo, se, už jsem tady. jestli se nedostaneš dál. Lak. No tak už to ukončíme pro dnešek, jo. Pojď dolů. Tak jo. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud ještě víc, tak dejte odběr. Napište Nebo nám nějaký ten napište nějakou komentář. hezkou zprávu do komentářů, ale hlavně ne nějaký hejty, jo. A i když by se vám to nelíbilo, prostě napište, co chcete změnit a tak. Napište svůj názor jako na nás, jo. Takže zdar. Čau.